jede. Už to jede, už to pičí. Aspoň pičí. Pís, pičo, pís. To už nebude nic kvalita. Hyba, vole, hyba. Emo! Ukaž nám, jak se sedne hlava. No? Jen když si právě sedne hlavu. Ale mistr Bean. Namočit. A vyčistit. A tohle jde. Vezmu v pěštině. Takže. A to je celé emoce. Jo, hej, dáme si patku. Musíš taky. No, já patku. Já to nevím. Silný emo. I want to be emo. Já vám ukážu své ultra emo nechty. Hele. Ty jsou ultra emo. Ultra emo. Ultra debil. No. Jo, a skeletona vám ukážu, hej. Koukejte na mě. Hele. Skeleton. Boyfriend. Jo, to je můj boyfriend. Já nefilmuju vlastně vůbec. Takže, otázka. Co budeme dělat? Víte, jak je hrozně malinká? Být jasně. Já to nemůžu. Malé dítě. No a teďka jsme byli na filmu jako Váška. Jsi super hrdina, ale prostě hustý. Prostě úplně. Největší. To jsou moje dětky. Prostě lol. Prostě je to lol největší. Nefilmuj ti oko. Och, Emařino. Dokonce má 2 písmenky, ukaž je. 1, 2. Takový vtip. A zjistila jsem, že zbrojníš vidí to, že tím fakt jde voda stýká. Jo, je dobrý. Okay. Tak, Jak to ukážu? Jak to je třeba tak? Jak to je pouští voda? To zároveň si bavní synu. Jak to pouštíš vodu? Dej pod co ruce, ty vole. Aha. Ne, tak ne. Nezač. Mr. Bean, ty vole. Ty jsi... Okej! Postavku! Čum na to! Hej, hej, hej! Ty vole! Tak to stávkuje! Vlastně se to rozbili. Imo. Zkus to ještě rozpašat. Zkus to rozpašat. Takže končíme. Zamávejte, ahoj! Jdeme do papa!